Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila dvě úžasné dámy, Petru a Sabinu. Dámy, buďte u nás vítány. Dobrý den. Současně vás zvou k sobě na lůžko, ale to není obyčejné lůžko, to je krystalové lůžko. Já jsem si u vás prožila neskutečné věci a moc se těším, až tady o tom budeme povídat, protože vlastně dá se říct, to takové léčení, hlazení na lůžku s krystaly. Tak dávám slovo. Takže krystalové lůžko nám přišlo po letech terapii a sebepoznávání a je to lůžko, které jsme získali z brazilského léčebného centra. To 7 silných čistých krystalů, které jsou, dá se říct, jako upraveny metodou fyzika Marcela Vogela, a co se týká té energie toho krystalu, je svedená do špice, do hrotu toho krystalu, který máme nad sebou na takové rampě a ležíme vlastně v tom lůžku. A co se týká toho krystalu, dělá vlastně velikou energetickou práci, protože nám rozjede energii v čakrách. Takže je to hodně silná záležitost. Vrací se nám takové ty momenty, které známe už z těch dávných dob. Vracíme se zase ke krystalům. A já bych teda ještě doplnila, že vlastně to krystalové lůžko známe od pana Lišky, který tento jako brazilské centrum léčebné sám navštívil, když byl nemocen. A vlastně ho přinesl do České republiky, takže jsme mu velmi vděčné za to, že se to tak stalo, protože jsme se od něj inspirovali v rámci ještě xenonterapie, který jsme tam podstupovali. A teď vlastně v Praze jsme to takhle před 3 lety otevírali. No. Já jsem totiž měla takový pocit, že tady, když se na to lůžko lehnete a ten křišťál na vás působí z hůry, není náhodou ještě nějaký způsob nabíjen určitou energií nebo nějakým magnetismem? Já jsem cítila, že ještě v něčím posílen. Mm-hmm. Ono vlastně to krystalové lůžko obnáší nejenom ty krystaly, ale k tomu používáme ještě další metody, a to je aromaterapie a hudba, která je speciálně upravená pro to, aby vyrovnávala mozkové hemisféry. A tím, že vlastně působíme na více smyslů v tom těle, zároveň tam probíhá i světelná terapie, protože ty krystaly jsou vlastně podbarvené těmi barvami jednotlivých čaker. Takže působíme vlastně na všechny ty smysly a tím se nám otvírá vlastně ta vzpomínková emoční paměť a uvolňují se taková ta stará traumata. Takže to jede vlastně na všech úrovních a je to opravdu hodně silná záležitost, kdy se vyplavují ty vzpomínky, které nás vlastně, dá se říct, že nás odbřemeňují od toho, že těžkého, co máme v sobě. Je to hodně jako zrychlené, nemusí člověk procházet zdlouhavými terapiemi, protože tohle skutečně jede rychle, je vytvořeno určité kvantové pole a v tu chvíli se to uvolňuje. Jako hodně samolidi zažívají opravdu krásné pocity, protože se jim otevírá srdeční čakra, takže to je opravdu hodně i pro nás vždycky krásné, když ty lidi vstávají, opravdu jim oči září. A v tu chvíli vlastně i ta duše, jako třeba se jim objevují slzy, že skutečně jsou to hodně jako silné momenty otevírání té srdeční čakry. Takže je to víc komponentů, nejsou to jen ty krystaly, ale působí tam i ta aromaterapie, i ta hudba. Já myslím, že jsme toho hodně už zažili za ty leta. A co se týče tohle toho lůžka, tak já sama před 3 lety, když jsem vlastně pečovala o své rodiče, byla jsem v takové velké tísni, velké psychické zátěži, tak jsem k panu Liškovi si několik těch sezení jako zaplatila, protože mi to tenkrát vlastně hrozně pomohlo. A bylo to úplně jiný styl, než jsme procházeli leta jako právě jinýma typama, k tomu se ještě dostaneme. Takže sama jsem si vyzkoušela, jak vlastně se mohla upustit ty emoce, tu zátěž, jo, jak se mohla se vyplakat, jak mi to dodalo energii skrze vlastně tu světelnou, že jo, přes ty krystaly. A vlastně tím, že člověk má i zakryté ty oči, tak je to vlastně takovej uzavřený systém, který neuvěřitelně nabíjí a uvolňuje to, co tam jako už vlastně člověk nemá mít. A zároveň jsem tam zažívala při té velké, teda opravdu velké zátěži, při té péči o ty oba dva rodiče, protože oni se rozhodli, že budou odcházet jako společně. A já jsem ji měla, že jo, doma, a opravdu mi to dodalo neuvěřitelný nadhled na tou situací, jo, protože v té době v podstatě kromě jako manžela a dcery, tak jsem na to byla sama. No. Jo, tak jenom ten příběh, jako, jak to může pomoct, si myslím, že je hodně důležitý ten příklad. No. Mě to připomíná nesmírně efektivní a rychlý. Že jako třeba jeden terapeut by na to potřeboval několik sezení.
A to lůžko vlastně udělá stejnou práci bezbolestně. A člověk se tam stejně prožije, co by ten terapeut s ním otevřel. A ještě to odchází, jak používáte tu aromaterapii, tak to je taky takové hladivé, že prostě každý, pro každého zvolíte jeho vůni, nebo to, co se nacítíte, naladíte na něj, tak jak se na něj nacítíte. Je to vlastně hodně intuitivní proces. My jsme dlouho hledali i olejíčky aromaterapii, která by vyhovovala vlastně i těm vysokým frekvencím. Objevili jsme firmu Bevit, českou firmu, a tady skutečně ta energie těch olejů je neuvěřitelná. Takže používáme na otevírání vlastně srdce Help Heart, to je takový jako olejík univerzální, a potom, kdo už je přichystán jako na takové opravdu hodně hlubinné, duchovní průlety, když to řeknu otevřeně, tak se používá třeba modrý leknín, modrý lotos, který v dřívějších dobách používali vlastně nejvyšší kněží v Egyptě, a to už je opravdu jako hodně velká síla, takže individuálně přistupujeme k těm klientům, jak to cítíme. A jinak, co se týká těch terapií, tak my jsme vlastně prošli různými terapiemi. Já vlastně přes 20 let procházím takovým seberozvojem a sebepoznáním. Mám výcviky v regresních terapiích, v konstelacích. Je toho prostě strašně moc a vždycky mě to samozřejmě někam posunulo, ale mělo to vždycky své limity. A tady, jak říkáš, Alžbětko, trvalo to strašně dlouho a opravdu člověk třeba leta procházel těma terapiema. Pak přišly další sebepoznávací techniky, holotropní dýchání a podobně, terapie tmou. Tam už šel člověk do větších hloubek, no a potom teda jsme přišli ještě, protože nám chodily takhle ty věci úplně do cesty, že nic jsme nehledali, žádné úsilí tam nebylo, vždycky to přišlo k nám, takže jsme šli do těch hlubších terapií i s žábou třeba Bufo Alvarius nebo i Boga terapii, kdy skutečně jsme měli rozšířené vědomí a prožívali jsme teda hodně hlubinné stavy. A potom nám, my říkáme, že to je dar, vlastně to křišťálové lůžko, protože v tu chvíli vlastně zažíváme ty samé stavy, ale není to jako tak těžká terapie, jaké jsme si odžili. A je to opravdu hodně rychlé. Ale co je úžasné, že vlastně vy tam vytváříte ještě svůj vlastní prostor svými energiemi, které jsou nádherný. Já jsem si připadala jako na zámku energetickým. Čili ještě vlastně ten váš přínos do toho hraje velkou roli. Já jsem vás nazvala velekněžkama, protože prostě v minulých životech to je, já si myslím, že vaše největší téma, že jste pomáhali, radili, viděli, chápali. Vracíme se k těm kořenům, no. Vrací se nám zpátky to, co už známe, proto jsme i prošli ty terapie docela jako rychle, intenzivně. A přišlo nám to takhle samo do cesty, vracíme se, jak říkáš, no, k těm kořenům. A vy tam vlastně i na toho člověka jste připravený, že to, co tam všechno zažije, tak i potom mu pomáháte dospracovat a projít s ním ještě nějaký zbytek. Jo, vytvořili jsme tam takový prostor, kde vlastně si může být sám se sebou v klidu nebo sdílet. Jo? Někdo potřebuje hodně povídat, hodně jako, aby byl naslouchán, aby mu byl vyslyšen, aby byl přijat s tím procesem, že jo? Někdo zase si tam může namalovat něco a je tam ještě opravdu ta půl hodinka, tři čtvrtě hodinka jako na to zpracování, než teda je vypuštěn. No ono se totiž to člověku potom točí hlava a to tělo je hodně jako rozvibrovaný, v tom nejlepším svém smyslu. To. Určitě, musíme i ty klienty uzemnit, takže ano, většinou ano. Tam máme v miskách čokoládu, oříšky, aby zase postavili trošku nohama na zem, protože někdy to opravdu je to silný, no. Většinou vám hodně září oči, jo, úplně ta energie, která projíždí celým tělem, že jo, tak vlastně vyzařuje z těch očí nejvíc, takže tam to poznáte jako i jako někdo hodně takový nabitej. No a chtěli jsme, aby jsme měli změřené výsledky, protože spousta klientů se nás ptala, jestli je to měřitelné, ty změny v tom energetickém těle toho klienta, takže jsme požádali paní, která se věnuje měřením energií, takže s přístrojem dáme to vlastně pod video, aby se mohli i diváci podívat na ty výsledky. Pozvali jsme klienta, který u nás nikdy nebyl. Byl to člověk, který na sobě moc nepracuje, protože jsme chtěli teda vidět ty výsledky. Takže první naměření nás překvapilo, jak málo energie má, jak má uzavřené čakry a že má vlastně hodně zablokovaný páteřní kanál, takže skutečně mu ty energie neprocházely. A ta terapie, která trvá 45 minut přímo pod těmi světly na tom krystalovém lůžku, ho posunula neuvěřitelně, že jsme sami byli překvapené, jak se změnila energetizace jeho těla, jak se mu otevřely čakry a jak vlastně vyzařuje jeho aura, takže
jsou to hodně zajímavé výsledky a jsou teda i měřitelné. Hmm. To nás potěšilo, protože vlastně ty 3 roky jsme tak jako spíš pocitově to vnímali, ty rozdíly, jak o tom lidi říkali, ale pak říkali, že je dobré to změřit, aby byly vidět opravdu faktické čísla, jo, co to všechno umí. A na těch jako grafech, které budou pod tím videem, tak jako tam fakt jsou vidět v jednotlivých oblastech jako ty rozdíly, no. Takže ten klient, byť tam teda přišel jako takovým hodně jako špatným stavu, tak ale určitě ty výsledky se mu hodně zlepšily. No. A dá se chodit třeba pravidelně takhle? Vždycky se udržovat třeba jednou za měsíc na lůžko a pak třeba říct jenom dobrý den, já si odskočím na lůžko, nechte mě tam. No to je otázka, že jo, protože když to vezmu jako podle sebe, co jsem podstoupila v Hradci v takový tý tíživý situaci, jak jsem o tom mluvila, tak vlastně mi nevznikla žádná závislost, pomohlo mi to, jo, v té době, kdy jsem to nejvíc potřebovala, bylo to intenzivní, chodila jsem třeba jednou za 14 dní, on těch 45 minut, a tak jsem si to jako prošla tím a tím, že vlastně mi to dotovalo tu energii, to nabízelo ty vhledy do té mý situace, jo, nejenom z toho malého já, ale z toho vyššího, že jo, jsem byla propojená i s tím svým duchem, což je výjimečná záležitost, jako vědomá, jo, tak v tu chvíli, že jo, ty tíže, kdy vás to, ta realita hodně přitlačí, tak musím říct, že jako kdo to, jak to potřebuje, že jo, jo, že opravdu někdo může jenom individuálně si tam něco nahlídnout, a to ale někdo zase si řekne, že potřebuje toho víc, protože to si vzpomínám, co k nám jezdili lidi opakovaně, tak většinou procházeli ztrátou zaměstnání, nemocí, já nevím čím vším, jo, prostě takovýhle, nebo rozpadem manželství, nebo potíže s dospívajícími dětmi jsme tam měli, jo, takže takový opravdu zátěžový věci, které si myslím, že je potřeba zpracovávat, jo, a tohle to je takový typ, jak jsme tady vyjmenovávali, čím vším jsme prošli, kde fakt se hodně blinkalo, nebo hodně se plakalo, nebo hodně jsme byli uzavřený třeba v té tmě, hodně to bylo jako náročný, opravdu těžký. Jo, a tohleto je takový jako laskavý. Já jsem to vnímala jako nesmírně laskavá terapie. Blažený, jako že člověk se propojí jako s tím vlastně, s tím, s tou celistvostí. Já jsem tam měla pocit, že jsem celistvá, jo, že jsem v klidu, že jsem v bezpečí. A protože já jako psycholog řeším u těch dětí to bezpečí, že jo, a to přijetí. O tom je tady ten náš svět, že jo? Jako jo, tak na mě to jako působilo, že to je konečně něco, co jako má velký smysl, no, proto jsme se do toho pustili. A není čeho se bát, jako za tu dobu, že jo, co s tím lůžkem pracujeme, tak se nám tam dostali klienti, kteří se jako bojí jít do nějakých hlubších terapií, že by třeba nedali ani tu terapii tmou, že mají opravdu k tomu respekt. A musím říct, že ty vhledy, a to, když nám pak i vyprávěli, jako co tam zažili, máme teda i jejich příběhy na stránkách webových, takže diváci se můžou potom podívat, tak mnohdy nás překvapili, kam, do jaké hloubky šli, a i oni sami jako potom říkali, že to snad není možný, co to lůžko teda dokáže. A myslím si, že pro tyhle lidi takový ty nevěřící Tomáše je tohle opravdu taková, jako, takový dar, že nemusí jít překonávat nějaké bariéry strachu, že to opravdu je taková láskyplná terapie. Navíc ještě příjemná ta vůně, ta hudba je úžasná. To je speciální hudba pod autora, jakože ten, kdo se strojoval tu lůžku, tu hudbu, k tomu doporučuje. Ano. Ta hudba je neuvěřitelná, to je geniální ta hudba. Uvolňuje právě ty emoční vzorce, takže hodně se tam objevuje klavír, housle. Člověk vlastně potom, když chodí opakovaně, že jo, na ty terapie, tak potom zjistí, že skutečně ho ta hudba vede. Ona vede, přesně tak. Jako by to tam bylo zakódovaný. No prostě geniální. Jo. Tak nenápadný a přitom... A teda vlastně opravdu jako největší rozdíl je, veď to vždycky jsme z toho jako překvapený, jak ten člověk svítí, jak žárovka, když vyjde z té terapie, že vždycky říkáme, běžte se podívat do koupelny, do zrcadla, jako do vašich očí. A to opravdu ty lidi přicházejí vyhořelí, že úplně bez ty energie a těch 45 minut stačí na to, že skutečně to energetizuje jako neuvěřitelně. A i ty čísla jako o tom vypovídají. A to jsem právě myslela, jestli by třeba člověk, když říkal, já nechci jenom terapie, já bych potřeba pořádně nabít, jsem vyčerpaný, vyhořelý. Přesně. Taky to jde? To právě jde. To je ten záměr, že jo. Vždycky říkáme, můžete si dát záměr, když se lehnete, jo, a nebo ne. Nechte to na sebe působit a uvidíte. Jo, ono vás to stejně dostane jenom tam, jo, kde je to potřeba. Takže tomu necháváme hodně volný průběh. No.
Tak já jsem tam spíš měla taky mimosmyslový zážitek. Mm-hmm. Spíš z těch horních čaker, a co se mi teda moc líbilo. Protože jsou třeba lidé, kteří cítí hodně v těle. Jo, nemají tyhle ty možnosti, zatím prostě to mají tělesný a je to pro ně hrozně jako, jako efektivní, protože cítí, jak vlastně jim se jim přijdou tam z bolest mazat. Najednou, jo, jako bolest se uvolní, prostě to tělo se úplně protáhne, že uvolní se, oni odcházejí a říkají, ježiš, jo, to je jako... Na ty fyzické úrovni měli jsme tam sportovce, který měl vlastně dlouhodobé zranění a on sám jako nám právil právě, že cítil, jak ta energie proudí, jak se to zablokuje vždycky v tom zranění a že pak nastával průlom, kdy skutečně ta energie dokázala jako prolomit ty bloky, které tam po tom zranění vznikly, takže má to, opravdu je to hodně individuální. Hodně sleduju to, že ty vizuálové tam mají ty obrazy, kinestetici hodně, že jo, ty pocity a ty auditivové mohou komunikovat s kýmkoliv v těch vyšších energetických rovinách, takže zajímavé je potom vyprávění dětí. Ty nemají žádné předsudky a nebojí se, takže ty děti to, tam mají teda hodně velké zážitky. Zkusili jsme práci s dětma, bylo to teda zajímavé. Ne s malejma, protože jsme si nebyli jistý, jo, jako nechali jsme to na těch maminkách, protože tam přišli třeba s kyvadlem, aby si to nějak jako svojí cestou jako ošefovali, protože to je o té důvěře a bezpečí. A měli jsme tam, že jo, náctiletý, jako nějaký 16, 17 a potom devítiletou holčičku. No, a ta byla spokojená. Já teda musím říct takový příběh, kdy tam mě přišla holčička, který umřela maminka. Zažila tam neuvěřitelné jako propojení s ní. Bylo to krásný, opravdu krásný zážitek. Takže i děti, ale dáváme teda jim 30 minut. To prostě opravdu jako slabší, že jo, tu terapii, že můžeme tu intenzitu i měnit. Co se týká těch krystalů a práce toho světla, ale jde to i teda pro ty děti. No. A fakt zajímavý je, že hodně jako i muži na tu terapii reagují jako pozitivně, protože oni se, že bojí některých těch svých témat jako hlubinných, tak tady to prožívají opravdu na takové úrovni, které se nikdo nemusí bát. Ta hudba je skvělá v tom, že ona odbourá tu kontrolu té mysli. Přesně tak. Tam je to uvolnění dokonalý, což jsem si já vyzkoušela za začátku, protože jsem vždycky byla takový zabezpečovatel kontrolák, že jo. A když jsem zjistila, jak to na mě působí, že to vlastně potřebuju, jako tohle to zažívat, jo, uvolňovat se do toho, jakoby vlastně se to naučit, jo, jako zůstávat v tom stavu a i zjišťovat tu příčinu, že jo, protože to tam samozřejmě je, že jo, aby to bylo bezpečný, no, tak musím říct, že ty výsledky jako u mě třeba se jako zas ukázaly, no. Ta hudba je, ta uvolní, obejme a s takovou láskou a citem člověka provede tam, kam potřebuje, je to geniální věc. No, propojili jsme to vlastně s energií krystalů, takže i v té terapeutické místnosti máme další kameny, takže to tam jsme ladili, že jo, to prostředí, protože jsme zjistili, že to hraje vlastně velkou roli, aby to tam bylo čisté a... Aby to čistilo i to, co se tam uvolní, že? Jo. Přesně tak. Já ještě chci říct, že jsem měla jednou takovou vizi, která se mi opakuje, jako nechodím na to teď často, protože to nepotřebuju, jo, stačí tam jenom bejt v té místnosti, ono to už nějak tak působí, ale že se mi tam opakovalo takový to, jako že jsem viděla, jak to komunikuje se všema, ne se všema, ale s některýma krystalama jako na celý planetě, jo, že tam byly ty body a že to bylo až tak jako fantastický, úplně nový svět poznání, jak jsme propojení, jo, s tím, jak ty krystaly na nás mluví, jak podporujou jakoby tu naší činnost, no. Já jsem se zase jednou ocitla při té terapii přímo v nějaké krystalové komnatě. Bylo to hodně silný zážitek. A paradoxně přišla druhý den klientka a vyprávěla úplně to samé, že byla taky v ty krystalové místnosti zřejmě nějak. Jakoby vás to tam přineslo, že? Že mi potvrdila, že to opravdu dokáže přenést, no. Petě, ty jsi vzpomněla, že jsi dětská psycholožka, což je nádherná práce. A já jsem zase vzpomněla, že mi připomínáš veleknižku, prostě moudrou ženu. A vidím tady, že jsi položila karty, čili dokážu si představit, že moc ráda pracuji s kartama. Ano, to jsme prošli se Sabinou taky jako takovým jako údobím karet. Máme obrovské množství různých karet. A nakonec vlastně jsme skončili tady u karet paní Zuzany Taucové, která je Češka a je to taková umělkyně. Můžu je takhle ukázat.
ty karty a zjistili jsme, že tyhle ty karty mají jednu obrovskou výhodu, že na rozdíl od těch všech tarotových, já nevím, všelijakých, já nevím, jako andělských a zdravotních, tak tyhle ty karty jako umožňují nacítění se na sebe. A vlastně člověk, když se nacítí na ty karty, tak vždycky si vybere tak, jak třeba v tu chvíli se cítí. A otevřu se mu tam věci, které má vytěsněné, nebo si může říct, co teď zrovna potřebuji. Jo? Tak dozví se informace a tím, že pracujeme ještě kromě teda vedle v pokoji, v jedném pokoji je ta krystalová lůžko, že? Ale pak děláme vlastně takové drobné malé semináře pro ty, co chtějí v malém počtu, kdy vlastně se pracuje skupinově s těmi prožitkovými kartami, které nemají ani symboly, ani čísla, ani významy, ale jdou čistě do hlubokého prožitku sebe sama a vlastně ukážou něco, co tam je zablokovaný. A ta skupina, protože je většinou velmi důvěrná a bezpečná, tak ona umí ještě pomoct, protože to komentuje, když teda je tam jako ta žádost, že jo, je tam prostě ta možnost, to dovolení, takže vlastně ty jako od skupiny dostává ještě další možnosti, jo, jako to, jak ta karta na ně působí, jo, co v nich vyvolává, takže pořád je tam taková jako hluboká vnitřní naladění těch lidí a takhle se vlastně vystřídají všichni, kdo chtějí a fakt se můžeme ptát jako na cokoliv, co se nám děje. Takže jsme velice vděční Zuzaně Taucový, jo. Bohužel si myslím, že teď už se ty karty, jo, nedají sehnat, ale třeba dojde k tomu, že někdo zase se vrhne na to, aby... Asi zkusím i na tobě, aby si načetla ten příběh. Ale on se sám odvine, jo? Ona to ta karta umí. Když si to ten člověk nádher. Třeba jak se cítí, tak v podstatě jako ona ta karta nádher. umí jako vlastně ty odpovědi, které máme ještě na té nevědomé úrovně. Ona to vyvolá. Ten člověk třeba začne i plakat nebo začne o něčem mluvit. Ono se to tak jako projeví, ale je to v bezpečí. A tím, že ta skupina je velmi malá a zpočátku si řekneme, jak to bude probíhat, aby byli všichni v klidu, jestli takhle s tím souhlasí, jo, je to jako v pořádku, protože opravdu se tam někdy vyvalí. Někdy je to zábavný, že se tam řechtáme a o nic nejde. Válíme se tam po koberci. Jo. No a je to takové jako vtipný, že je to takový, je tam i nadhled, že tam je ta moudrost. Ale jsou tam i ty emoce, které jsou skryté a mnohdy nám pomůžou, jo, přes tu kartu, přes ten obraz vlastně, který v nás vyvolají, tak to jako tak nějak spontánně, jak vodotrysto. Rozumím. Vylítne. No, tak z toho tak. Já třeba, mě to hrozně baví a z toho mám radost. No jo, a u vás to je holky lekce. Já se tam člověk otevře, aniž by chtěl nebo nechtěl. Prostě takže to, ještě na stránkách krása. Naší krystálie, jo, jsou tvořivé víkendy a tam čas od času, když se podaří dát dohromady určitý počet, že jo, zájemky na určitou dobu, většinou je to v sobotu nebo v pátek, neděli, kdy ty lidi víc mají času na sebe, tak vlastně tam děláme takovýhle skupinky na cítění. A Sabi, ty? Já jsem pracovala to jako lektor komunikačních dovedností manažerských seminářů a to mě trošičku jako chybělo v té individuální terapii, takže dělám vlastně takové mikroskupinky také a my se zabýváme hodně jednoduchostí, jdeme do toho, jak žít v klidu, jak to emoční tělo čistit. A jak žít prostě opravdu v té lásce a pohodě, tak jsou to takové opravdu zajímavé víkendy a je to pěkný zase se propojovat s těmi lidmi. Je to zase něco trošičku jiného, než je ta individuální terapie, ale myslím si, že to ty lidi teď potřebují, propojovat se. To teda rozhodně. A všechny údaje najdeme o vás na vašich stránkách. Ano, určitě. Myslím, že ty stránky mají hodně informací, že si tam lidi můžou doplnit, co jim tady chybí. Jo, dozvědí se o nás ještě, jako co děláme ještě mimo to, takže to je takový hodně osobní. Je tam i objednávkový systém, takže jo, když by tam měli zájem, tak se... systém, nebo nám můžou zavolat. Je to jedno. Přímo objednat. No. Jinak to naše centrum je v Praze v Bubenči, u parku, takže takové pěkné prostředí, klidné. Kousek je stromovka, takže spousta lidí po té terapii ještě chodí do té přírody, kde ještě to dojede. Takže... A pod střechou, no, úplně nahoře v nebesích, tak je tam krásně u vás, holky. Jo. To kousek od Betra, takže to spojení je tam jako dobré. Já bych vám chtěla moc poděkovat za velmi příjemné a přínosné povídání. A co nám popřát? Ať se máme dobře,
ať máte radost při vaší práci a lidi mají radost u vás. Hmm. No a hlavně, ať se nám všem daří, že? Mm-hmm. Přesně tak. A ty turbulentní časy projdeme co nejsnadněji. Přesně tak. Jo. No, o tom bychom taky si mohli hodiny povídat, že? O tom, co se teď děje. Jo. Tak příště, dámy, ano? Moc děkujeme. Děkujeme. Rádo se stalo a těším se na příště. My taky.